Nikoho nepotřebuju. Nepotřebuju vedle sebe dítě. Hej, hej, Bibi. Stůj, ty svině. Stůj, otrávila si moji dceru. To vyžereš. Já si na tebe počkám, ty se neschováš. Neutečeš. Ondra, kdo jsi? Já jsem Ondřej Štefaňák a jsem režisér. Kdo jsi ty? Já jsem Miro Tout a jsem zvukový designér a skladatel. Těší mě. Já se jmenuji Aniška Šťastná a v této rozhlasové hře hraju postavu jménem IT, což je jedna z té hlavní dvojice tam, youtuberek. Je taková střelená, trošku méně ambiciozní než tady Bibi. Já jsem Antonie Rašilová a dělám Bibi, nebo tady s Aneškou hraju postavu Bibi. A to je vlastně taková, jak už bylo řečeno, víc ambiciozní holka, která podle mě v té hře představuje ty lidi, kteří jsou vlastně chycený těma sociálníma sítěma a vlastně se do toho úplně jako zažerou tak moc, že už nevidějí vůbec to reálné, co se děje kolem nich. A na tu Bibi i na tu IT se vlastně přilepí taková třetí, nejdůležitější postava, která se jmenuje Like Fake, což je takový přestárlý youtuber. Já jsem Like Fake a tohle je Like Fake Show, která nedá pseudocelebritkám českýho YouTube spát. Ahoj, já jsem Dan Kranich a v rozhlasové hře Sleduj hraju Like Fakea, což je takový manipulátor, youtuber, komentátor, který se chytí takových dvou mladých youtuberek a myslím, že na ně nebude úplně hodnej. Vzniklo několik verzí a psal jsem to poměrně dlouho, protože ten YouTube je tak široký svět, naprosto nekonečný, že nám trvalo dlouho jako nalezení nějakého klíče, jak to jako zmenšit, aby se o tom dalo vyprávět. I díky těm portům, který máme celou dobu, tak vlastně můžeme i ty situace hrát jako v prostoru, že můžeme na sebe vlastně nějak fungovat, což jsme dělali i s ostatníma hercema, kteří v tom jsou, a to mi přijde skvělé. Že se u toho vidíme, nejsme každý sám, ale můžeme opravdu v těch situacích se takhle chovat, dělat ty věci, nějak jakoby na sebe reagovat. Ty to točíš? A nevadí ti, že se převlíkám? Chtěla jsem natočit reakci na tu spolupráci, chtěli to jako první video. Prostě si mě už nebudeš natáčet, když o tom nevím. Už tě nikdy nechci vidět! Si točíme lidi třeba v exteriéru, nebo i tady jsme jako přímo v bytě. Používá se třeba i hydrofon. Tohle je hydrofon. Takže budeme točit i jako pod vodou, nějaký zvukový záznamy. Právě jsme tu vytvárali scénu, kdy jsme potřebovali zastavit čas. Ta hra je velmi rychlá, velmi našlapaná. A čas jsme zastavili zřejmě tak, že se herečka potopila pod vodu. A špeciálním hydrofonickým mikrofonem jsme zaznamenávali její hlas, a to znamená, že to stane zvláštné a protichodné voči celé hře. Je to dost jiný, jo, a je to jiný kvůli tomu, že jakoby ty mluvíš do vody, takže je to takový, jakože něco říkáš a zároveň vlastně ti začne zatýkat voda jako do obličeje těma otvorama, tím pádem se vlastně trošku topíš, ale je to zajímavý. Budeme moc rádi, když si to poslechnete. Osobně si myslím, že by to mohlo skýtat i netradiční poslechový jako zážitek. Pro určitou věkovou skupinu kolem 13 až 15 let by bylo fakt dobrý, aby si tohle to poslechli. A prostě poslouchej a sleduj. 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 Sledujte.